Nacházíme se na letišti v Čáslavi a odehrává se tady cvičení Lion Effort 2015. Je to cvičení v rámci Gripen Users Group a vlastně za uplynulé 2 týdny jsme tady cvičili v rámci této skupiny uživatelů Gripen. Tak nachází se tady celkem až 30 strojů. Co se týče zahraničních účastníků, tak máme tady z letouny ze Švédska a Maďarska a pak ve vzduchu jsme ještě spolupracovali s F-16 z Polska a s Eurofightery z Německa. Nesmíme samozřejmě zapomenout ještě na AVAX, který nepatří žádné zemi, ten patří společně celému společenství NATO. Tak právě jedním z hlavních důvodů toho cvičení je vlastně ta spolupráce, natrénovat tu spolupráci. Zdá se, že všichni používáme stejný systém Gripen, takže by všechno mělo jít hladce, ale každá základna i tady v České republice má určitý svůj rukopis, takže právě tato cvičení jsou důležitá k tomu, abychom navázali na tu spolupráci, říká se tomu interoperabilita. V průběhu cvičení samozřejmě je vidět ten progres, kdy z začátku samozřejmě to trošičku vázne a za těch 14 dní jsou všichni v podstatě sehraný jak orchestr. K samotnému cvičení předchází dlouhodobá příprava. Ta je minimálně 1 rok. Co nám ulehčuje práci v přípravě takto náročného cvičení, je kuchařka, kterou máme z NATO, takže my jdeme přesně podle těch postupů, které už jsou vypracovány, které v podstatě jsou zaběhly v NATO jako takové. A samozřejmě naši piloti mají zkušenosti jak z TLP přípravy, to je Tactical Leadership Program, kterého se už mnoho let zúčastňujeme a ta příprava, jak jsem řekl, minimálně rok tvrdé práce. Tak já musím říct, že všichni jsou nadšení. Takže vyšlo počasí, což je jeden ze základních úspěchů, takže každý den můžeme létat a ta výměna zkušeností je obrovská. Tak další cvičení velké v České republice nás čeká na podzim tohoto roku, je to v září. Bude to cvičení zaměřené na výcvik našich FAC a nejenom našich, samozřejmě i zahraničních a postupy v Close Air Support, takže to bude další velké cvičení.